Dobrý den, sledujete podcast Reflexu. Já jsem Martin Bris a mým dnešním hostem je šéf redaktora Reflexu William Buchert, se kterým se budeme bavit o inauguraci nového českého prezidenta. Dobrý den, ahoj Martin. Ahoj Vili. Sledoval jsi včera inauguraci, pak jsi byl taky ve španělském sále na tom, na tom neformálním setkání. Jaká, jaké se u, u toho tebe jímaly emoce? No, u mě moc velké ne, já jsem tam jako byl sice pozvaný, ale já to pozoruju z odborného hlediska, kdybych to takhle řekl. Pokud bych měl hodnotit, co se tam odehrálo, třeba v tom španělském sále i jinde, protože tam byly, to bylo zjevné, že byli pozvaní zejména hosté a přátelé a podporovatelé nového prezidenta. Z tohohle pohledu to v podstatě podle mě bylo takový trošku neuvěřitelné, i v tom španělském sále ty lidi, když přicházel z, za fanfár prezident e, s manželkou, tak hlučeli. To bylo jak na fotbale. Tam já jsem to byl několikrát na oslavě státního svátku, tak když vystoupil prezident, já nevím, Havel, Klaus, Zeman, tak jako byl potles větší, menší, podle toho, kdo tam byl. Ale teď to bylo jako skoro na párty na fotbalovém utkání. Bylo, a hlavně ty lidi, bylo vidět, že jsou to jeho příznivci, Nového prezidenta, tak připadalo mi to velmi zvláštní, až takový jako pokračování voleb a takový aktivismus běží. Máme konečně svého prezidenta a teď si to oslavíme. A to se stalo. Ve vší slušnosti, hezké to bylo. Jen si mysl... já, jsem, já jsem to nezažil nic takového ještě. Ono se vlastně dalo čekat, že oproti těm posledním deseti letům Miloše Zemana a jeho dvěma inauguracím bude tahle v řadě aspektů jiná. Opravdu se nedá s ničím srovnávat ta současná, Dá. ani s Havlem. Z jednou, jo, v roce 1998, pokud si pamatuju, tak byla taková jako ta atmosféra po té inauguraci, taková veselější. Prezident Havel taky vystupoval na balkónech kdysi což Miloš Zeman nedělal, a to nejen ze zdravotních důvodů, prostě bylo to jinak i u Václava Klauze. Takže je, je, to změna po těch deseti letech Miloše Zemana. Ta změna je obrovská ve výkonu ty funkce, v pojímání ty funkce. To určitě si tím buďme jistý. A všichni si myslí, že ta změna je k lepšímu. Jestli bude k lepšímu, to uvidíme. Jo? Ale ta euforie skutečně v tom při, trošku připomíná v něčem toho Havla. Hmm. Ona vlastně, celá ta inaugurace je takový velkolepý rituál. Prezident slibuje na společné schůzi obou komor parlamentu, potom se střílí salvy, potom má vás balkónu, klade květiny k soše Masaryka i klepce svatého Václava, slouží semše v katedrále svatého Víta. To jenom doplním, to, bylo to sice v katedrále, nebyla to mše. Byl to tentokrát jenom koncert té jo. Takže myslím, že on nechtěl mše. A modlitba to, kdy... nebyla. nebyla. Byla, nebyla. ale nebyla to mše. Hmm. Eh, no zkrátka je to velkolepý rituál. Eh, skoro mi to připomíná nějakou královskou in, eh, král, korunování nového krále. Eh, je... Eh, ten způsob, jakým je prezident inaugurován, opodstatněný vůči tomu, jaké má pravomoci, jakou má roli v naší společnosti? Není, ale Češi nebo Československo už dokonce, ten majestát toho, kdo přišel z hůry, jakoby, i když teď co volby, tak to platilo pro královské rody. Nějaký pomazaná hlava svatá se stoupila k nám a my ji teď budeme slavit. Nevím z jakého důvodu, ale je to zvláštní, že u nás se to zachovalo. Třeba některé země za komunismu zrušili post prezidenta, když tam vládly komunistické strany. A u nás se nezrušil post prezidenta. Dokonce i takový člověk, který se dá označit, že já bych si ho dovolil označit za, za, takového až lumpa, za komunismu Gustav Husák, tak ten přece, jako on, on byl Jakoby furt ta společnost ho vnímala, on je na tom hradě, byl vnímaný k tomu ty lány, které chtěl, zejména v nich trávil hodně času prezident Masaryk. Takže se z toho vytvořil nějaký majestát bez té koruny, ale furt to platí, a u nás to platí mnohem, mnohem víc než třeba v Německu nebo v Rakousku, kde je ten výkon funkce civilnější nebo než v Polsku, na Slovensku. My jsme v tomhle skutečně takový jako premianti, zvláštní teda. Hmm. A neslušelo by se, když už tedy si český národ evidentně přeje mít toho majestátního prezidenta, aby tomu odpovídali i jeho pravomoci a jeho role v tom ústavním pořádku, aby byla silnější? Já si myslím, že ne. Kde kdo potom touží? Myslím si, že potom může toužit každý prezident a prezidenti Budeme mluvit o těch z České republiky, Havel, Klaus Zeman a teď Petr Pavel. Já si myslím, že oni by někdy to chtěli, ty, co byli předtím, že to někdy chtěli, že si to tak představovali, někdy to i zkoušeli, mnohé z toho neprošlo, nebo z toho spíš byla politická blamáž, občas, nebo neschody s vládou nebo a s parlamentem. Myslím si, že to k tomu svádí ta přímá volba. Petr Pavel dostal přes 3,3 milionu hlasů. To je ohromující množství vlastně, ta podpora. A z toho by to mohlo, z toho by mohlo plynout, že on má mít ty pravomoci a nevláda. Ale myslím si, že by to bylo nešťastné. Náš systém je parlamentní, kombinovat ho, jak je ve Francii, to podle mě úplně nejde. Tak jak je to v Americe, to vůbec nejde. Takže já bych to, za, za mě bych to nechal tak, ale svádí to k tomu samozřejmě. Hmm. A hodně to svádělo třeba i Miloše Zemana, nyní již bývalého prezidenta. Ale, ale Zeman nepopíral, že bych chtěl ty hmm. větší některé pravomoci. On to říkal. No, pár týdnů zpátky se potkali Zeman a Pavel Vlánech, kde prý Zeman chtěl s novým prezidentem hovořit o prezidentském údělu, tak jak ho vnímá. Co mu asi tak mohl říct? No, to by mě taky zajalo, myslím, že se to nikdy nedovíme. To je jedna věc. A musíme rozlišit dvě věci u toho u Zemana, jak se choval. On byl nejúspěšnější politik, v podstatě polistopadový, protože by měl, řídil velkou stranu, vyhrál volby, byl premiérem, byl předsedou poslanecké sněmovny, dvakrát vyhrál přímo prezidentskou volbu. To pozor, dohromady to se nikomu nepodařilo a já myslím, že se to ani nikomu vlastně už podařit nemůže. Byla to taková specifická situace po té revoluci a Zeman byl silný, ale v průběhu té vlády desetiletí, ten úděl, když se na něj ptáš, podle mě on upadal, podle mě on skončil, jako nebo končí, jako tragická figura českých dějin. To, co chtěl třeba politika k Rusku, k Číně, ekonomická politika, jeho záměry od slavného kanálu a podobně, to se nepodařilo přece. Někdy s tou vládou vycházel líp, celkem dobře vycházel s vládou Petra Fialy, mimochodem, což je zvláštní. Hůř vycházel s vládou pana Sobotky, což byla Zemanová strana. Takže Zeman podle mě byl v určitých věcech jako trochu, ne trochu. Byl pomsthtivý, zapšklý, a ten jeho úděl. On podle mě ten úděl prezidentský nezvlád. Podle hmm. mě odešel ty všechny průzkumy, co se teď objevujou, tak jsou velmi kritické k němu. Asi se od něj odklonili taky lidi, kteří ho podporovali, že byl vstřícný třeba k Rusku, myslím, Levicoví hmm. voliči. A všechno je pryč. Já si myslím, že. On bude zapomenut, já to z legrace říkám, ale. Takže máme knihovnu Václava Havla, pak máme institut Václava, Václava klavze, klavze a teď máme Bungalov Miloše Zemana. <laughs> a tam to skončí, podle mě. No, to, jakým způsobem Miloš Zeman vnímal prezidentský úděl v této zemi, by nám možná mohlo přijít někdy ne, i strašidelné. Já se omlouvám, já do toho, jestli můžu no. skočit, když jsme v diskuzi. No co mu mohl poradit, no já se myslím, že něco by Petr Pavel chtěl dělat. Tak. A snad i měl dělat. No, no a jaký by ten úděl měl být toho prezidenta? No. Jaká by, by měla být Já si myslím, rolo? že on, Petr Pavel, o tom mluví, jestli to bude dělat, nevíme, protože ho budou svádět, moc je silné afrodiziakum hmm. a funguje na kde koho na Petra Pavla bude fungovat určitě, protože on vypadá relativně silný, plný energie, zdravý, hmm. Takže de bude do toho naplno. Přitom ale teď někdy říkal, že možná už nebude po druhé kandidovat. No po pečel, on to ne? korigoval pak v minulých dnech trošku. Pokud si pamatuju ve středu nebo ve čtvrtek říkal, že ještě v český televizi, že se ještě nad tím zamyslí. Hmm pokud se mu bude dařit, jsem si skoro jistý, stoprocentně, že kandidovat bude. Říkám, moc je silné afrodiziakum a ten post je silné afrodiziakum. Takže si myslím, že určitě jo. No, kam by měl jeho uděl směřovat? To, co říká, ale jestli to naplní, že by to mělo být civilnější. Potřebuje země jako Česká republika mít prezidenta na, nějaký, na největším hradě vlastně rozlohou na světě? Nepotřebuje jenom kolik to stojí peněz. Mohl by být prezident v nějakém domě nebo v, nějakých kanceláři Glánu se dostanu, kde by měl, já nevím, 30, 40 lidí pro různé věci k dispozici a tam by úřadoval, on by úřadoval jinak než z toho hradu, kdyby to bylo stejný. Já si myslím, že hrad se má otevřít turistům, že tyhle uh, panovnické maníry by se měly zrušit. Ale to se nestane, jsem si skoro tím jistý. A proč by, si, proč by měl být v lánech? Jako, proč se ty lány neotevřou komplet turistům? Vždyť nepotřebujeme nic takového. Pokud chce nějaké letní sídlo, tak ať mu ho Musí mít prezident České republiky letní sídlo? Já si myslím, že ne. Má dost peněz, může si jezdit kam chce a pokud by to stát chtěl, tak ať mu pořídí něco hezkého. Ale nemusí to být zámek v lánech. Já si myslím, že to je přežitek v obojí a že, že, by to mě, že ten výkon ty funkce by měl být civilnější. My nepotřebujeme prezidenta na hradě, ale on tam podle mě zůstane. A to se netýká Pavla, to tak je. Když si před chvílí rekapituloval tu politickou historii Miloše Zemana, nabízí se mi otázka, je jeho teď už tedy asi definitivním odchodem z politiky učiněn i definitivní konec 90. letům a té postkomunistické transformace, jimž dozvukem vlastně asi do dneška Zeman byl? Já si myslím, že paradoxně ne, protože Petr Pavel není přece člověk, který nežil za komunismu, on už pracoval, navíc byl voják, což je taková jako rarita. Já myslím, že po revoluci, a jsem si tím stoprocentně jistý, by na otázku, jestli by voják měl být prezidentem České republiky, tak by 90% možná víc lidí odpověděl, že nikoliv a nikdy už. To se stalo, protože on dělal pak jinou práci, samozřejmě, i když pro armádu a pro NATO pro naši armádu a pro NATO. Ale myslím si, že úplný konec to ještě není. To by musel být člověk, kterému je třeba 40, prezidentovi nemůže být míň, nebo musel by virus už úplně v jiném prostředí. To Petr Pavel ještě není. Že se chová jinak, to je něco jiného. Ale ještě to není konec. Konec transformace už jsme dávno zažili. Podle mě ekonomické, my potřebujeme jinou transformaci, protože země není zase konkurence schopná, jak se někdy zdá. Dobíhají nás jiné zemi nebo předbíhají, což souvisí s tím, co chce Pavel dělat, nebo lépe řečeno jenom říkat, protože nemá ty pravomoce. Ale myslím si, že to je, v tomhle směru si nemyslím, že to je konec. Takové pokračování soft bych řekl. Hmm, hmm. Vlastně, když se uvažuje nad tím, kdo by měl být prezident, řada lidí říká, že by to měl být politik. Václav Havel politikem nebyl, i když o politice neustále uvažoval a psal o ní. Klaus Izeman politici byli, Petr Pavel jim opět není, a na rozdíl i od Václava Havla se mi nezdálo, že by o ní někdy nějak zvlášť veřejně přemýšlel. Může to být jeho výhoda nebo nevýhoda? Já si myslím, že třeba Václav ha Havel svým způsobem do politiky, než byl politik, on nebyl straník. On ale do ty politiky hodně zasahoval už od 60. let. Tím, co tvořil od 70. let, když byla charta, tím, co dělala charta a jiné organizace. On se s politikou potýkal vlastně celý život. On ji neznal z té stranické, v té stranické podobě, jako třeba pak Václav Klaus, který spolu založil ODS, to bylo něco jiného, nebo Miloš Zeman, který, se, který jako byl předsedou ČSSD a úspěšným předsedou ČSSD, musíme říct. Ne všechno Zeman v některých věcech byl úspěšný, ale je to dávno. Já si myslím, že Pavel bude problémem, jak se říká v některých ano, dobrá otázka, Pavel bude problémem pro vládu, protože on má politické názory. Na něco si myslím, že celkem i může mít vyhraněné, pokud půjde o ekonomiku nebo sociální věci. A ta vláda je pětikoaliční a v mnohem se na některých věcech neschodne. Takže teď má podepsat nebo nepodepsat, nebo co se stane, vetovat zákon o valorizaci důchodu, což bude jedna z prvních věcí, kterou udělá. To je věc výsostně samozřejmě politická. U prezidenta je všechno už politické. Teď, takže já si myslím, že pro něj to bude výhodou, odkud on se o politiku zajímal, protože v tom natě, natu to musel udělat. Ale myslím si, že to bude paradoxně nevýhodou pro ty, kteří ho politicky podpořili. Pro tu vládu. Hmm. Do budoucna si dovolím tvrdit. Takže jenom když si vememe podpis nebo nepodpis, Existuje varianta, že on to nevetuje, třeba ty důchody hmm. teď. No, ale že to nepodepíše. Taková varianta existuje. A to by začalo trošku po Zemanovsku. Hmm, tak po Klauzovsku bych řekl skoro, <coughs> ale uvidíme, to, to samozřejmě nevím. Ale že on nesouhlasí, podle mě, to já si myslím, že to všichni tak tuší, že úplně nesouhlasí s tím, jak to proběhlo v té sněmovně tak ono teda, pokud jde o tu legislativní anouzi, já myslím, že to je skutečně na hraně nebo hranou. No a to objektence. se asi vidí možná u ústavního soudu, jak to Přesně vypadne. tak. Takže on to tam může nějakým způsobem, se to tam manévruje až k tomu ústavnímu soudu. A já si myslím, že on může mít některé problémy s tím, co bude dělat vláda. Hmm. Takže to budou výsostně politická rozhodnutí. Jak dále se do nich půjde, uvidíme. To se ale bavíme furt o nějakých ideologických problémech nebo názorech. Ale hmm. co to samotné fungování té politiky? Říká se, že čerstvě zvolený poslanec se ve sněmovně vyzná až tak v půlce volebního období, jak to tam všechno funguje, jaký je jednací řád a trvá to těm lidem často velmi dlouho. Petr Pavel tohle osobně nikdy nezažil, nezná to a přesto bude muset s těmi politiky komunikovat ano. a řešit to. Je možné, že v jistých věcech za něj bude spíše mluvit e, nějakého okolí nebo že se nechá těmi politiky... Já, já si myslím, že jak ho pozoruju teda a jak jsme ho viděli v kampani a jak ho slyšíme, on nebu, to on nedopustí. On bude mluvit za sebe, bude do toho vkládat Svoje myšlenky, ale tak má vysokou kompetenci v otázkách bezpečnosti, a já bych řekl, že v mezinárodní politice. To myslím, že v tom se vyzná dobře. <coughs> mluví třeba dobře anglicky, jak jsem ho slyšel. Mezinárodní politiku podle mě on dobře zná a bezpečnostní politiku, která je teď důležitá i kvůli válce na Ukrajině, zná perfektně. To si myslím, že má vyšší kompetenci než jakýkoliv prezident, který tady kdy byl. Samozřejmě můžou tam být ekonomické otázky, sociální otázky. On bude mít poradce. Myslím si, že jeho tým poradců, někteří už jsou, tam pan Marek třeba na ekonomiku a tak, že jsou dobrý nebo fundovaný, kdybych takhle řekl, a on bude přihlížet k tomu, co mu budou říkat. Otázka je, vždycky existují takzvaní v úvozovkách hráci, od krále, když jsme se bavili na začátku o tom majestátu a hradu. A budou i teď, to budou lidi, kteří budou víc v pozadí. A je otázka, jestli bude naslouchat víc těm odborným radám nebo těch. Ale určitě do toho vloží i něco svého. Takže on si bude muset nechat poradit, jinak nebude uh, jako moc se kompetentně s těma politikama bavit. Ale nemyslím si zase, že vzhledem k těm pravomocím je to podstatné. To je otázka, jak s tím půjde na veřejnost. Hmm. Co k tomu bude říkat? Teď měl projev první, teda jako prezident při té inauguraci. No Tak někdo říká dlouhý, zbytečný, někdo nic. Tak on si tam šťouhnul, ale do některých lidí. No, říkalo se pak, no. že to byl vlastně ještě kampaňový projev, že to měl nechat za sebou. Tady ty někde On Celou dobu co říkal, říkalo, že Česko potřebuje nějakou vizi a něco, no. a žádnou neřekl. V podstatě. Jenom zkoušet Konkrét, dál, konkrétní, no. on říká, že to připraví a tak ale moc konkrétní v tomhle nebyl. Ale šťouchnul si zase do některých lidí, což podle mě nebylo tak jako čekané. Někteří tam seděli, jako Miloš Zemán, bylo to dobře, že to Andrej udělal. Babiš, Václav Klaus. No, pro jeho voliče a podporovatele to bylo skvělé. Proto tleskali a hodně tleskali a proto jeden prezident, teda Václav Klaus, máte, může mít nové slovíčko nepotles, že jo, takže to, to, to tak bylo. Ale já si myslím, mě to trošku i překvapilo, ale zase je vidět, že on, on v tomhle bude svůj, nemůžeme od něj čekat, že on udělá, co bude někdo chtít. On, on podle mě pojede podle svého, což může být. Pro, což může být dobré pro to, co jsme, oproti tomu, co jsme zažili. A na druhou stranu může se dostat do nějakých konfliktů politických. Hmm. To tak je. A taky to může možná přinést zklamání některým lidem, kteří si do něj projektovali možná něco, co tam ani nikdy nemělo být. Hmm. A vys i ten projev. Já třeba jsem trošku čekal, že bude takový smířlivější, že po té kampani, po těch volbách, že teda řekne, tak, uh, teď... tak některý zastempové považovali asi za prázdný trochu, podle toho každý, jak k tomu přistoupí, bývalý hradní kancler, pan kancler, omlouvám se, protokolář, pan sklenář, ten říká, že to bylo zjevné, že na rozdíl od Miloš Zeman, měl projevy v hlavě, on si je nepsal, hmm. podle toho to taky někdy vypadalo. Václav Havel a Václav Klaus byli velmi, velmi pečliví a psali si to sami, pozor. Takže tam se odrážel ten jejich úděl, ten jejich osud, mm. jejich myšlenky. No a pan protokolář Sklenář říkal, že si myslí, že si ho nepsal mm. a že z toho možná pramení i některá taková obecnost někdy, mm. je z, to z toho čiší. Ono na tom vlastně není nic špatného, mm. na těch jeho vystoupeních, ale někdy. Ne, že to postrádá emoce. Hmm. Někdy to chybí taková překvapivá myšlenka. Třeba je to takový, jako skoro, že to čeká člověk, hmm. ale on nebude mluvit určitě urážlivě k některým lidem, nebude je napadat, nebude jim nadávat, nebude trousit kde jaký bon mod. Hmm. Ani nebude tak sebestředné, jako byl Václav Klaus. Hmm. Takže já si myslím, že lidem to bude vyhovovat, ale v určitou dobu budou chtít slyšet, já nevím. Nějakou překvapivou myšlenku. A ta nemusí být příjemná pro někoho, třeba. Hm. Včera v rozhovoru pro Českou televizi nově, nově inaugurovaný prezident, tedy není už prezident, říkal, že to bude trvat ještě pár týdnů, než se tedy na hradě definitivně zabydlí, že se tam musí provést nějaká opatření, prohlédnout ty kanceláře a podobně. Co ho tak asi na hradě může Pozemanovi čekat? Co se ještě nevynořilo? No, tak asi se nevynořilo to a nevynoří, co tam dělá zejména pan Minář a ty organizace, které pod ten hrad spadají, jako zpráva Pražského hradu, tak oni jsou jakoby by samostatný, jo? Ale, nebo Lánská obora. Tam si myslím, že se může vynořit cokoliv, nebo nevynořit jako prázdný sklad alkoholu v Lánech. Tam už se, oni to doplní, teda. Ale já si nemyslím třeba, že Petr Pavel se bude moc zdržovat v lánech. O tom pochybuji hmm. dokonce. Takže vynořit se tam může uh, hospodářské věci, ale on to říká podle mě schválně, protože se chce odstřihnout od ty od minulosti Miloše Zemana, nebo od toho, jak to, ta, jak to fungovalo na hradě. Kancelář Pražského hradu, to je důležitá instituce a pod panem Minářem, všichni to víme, to těžko někdo zpochybní, Fungovalo špatně. Až někdy bych řekl, ne, nevím, jestli něco tam, kdo spáchal, to musí vyšetřit policie, pokud to bude vyšetřovat, nebo nějaké orgány, ale víme, že se tam děli nepravosti a to je eufemismus slovo hmm. nepravosti. Takže on se potřebuje odstřínout vlastně ideově a myšlenkově nebo od toho ducha, který tam zavlád na tom hradě. Je, to říkal každý prezident to říkali Havel, to říkali Klaus, když to přebíral po Havlovi, Havel po Usákovi. Takže to, je, to si myslím, že jsou takové řeči pro veřejnost jenom. On se tam zabydlí velmi rychle. Myslím si, jak říkal, že neví, kde bude bydlet. No, bude bydlet podle mě v Lumbého vile. Uvidíme za tři týdny, protože není jiná možnost vzhledem k ochrance hmm. a podobně. Takže to jsou takové věci, každému se na hradě líbí. To jsou takové, to, to, když někdo říká, že ne, ono to toho člověka pohltí. Hmm. A může to vykonávat i sebecivilně, ale pohltí ho to. Takže myslím si, že to je vlastně vytvoření si bariéry a odstupu k tomu, co bylo. Ale nic špatného tam samozřejmě hmm. ho nečeká, zabydlí se tam velmi rychle a velmi rychle začne úřadovat. Myslím, že to je otázka dnů. Hmm. On vlastně zaúřadoval už nezmenoval nového ministra životního prostředí, kterého odmítal jmenovat Miloš Zeman. Co teď bude s Milošem Zemanem? Co on bude dělat? Mluvil se hodně o tom, že renta pro vysloužilé prezidenty, která činí 50 tisíc korun plus náklady myslím, že 20 na kancelář, tisíc na, na kancelář, kancelář a tak, že je malá, že se zaváděla před 20 lety a že vzhledem k kanceláři cenám... je to asi taky 50, ale asi i s tím asistentem, což má být paní Zemanová. Hmm. No, kolik máme platit bývalým prezidentům a za co? Některým asi ani nic, bych řekl, hmm. ale je to zvykem po celém hmm. světě, tak budiš... A nemělo by se jim něco platit z toho důvodu a možná i štědře, aby z finančních důvodů nesklouzávali do náruče e, nějakých vlivových skupin, které pak budou využívat ke svým, ke svým, e, ke svým machinacím nebo ke svým tak politikám. Tak Havla nevíme, kam by sklouzával, je mrtvé 12 e, let nebo necelých, takže něho funguje třeba Václava je tam spousta akcí. Samozřejmě, že to má nějaké sponzory od pana Bakaly. Ale Havel byl a další, bohatý sám, sám od sebe, vlastně z svého dědictví. Institut Václava Klauze platí firmy, které spadají pod PPF. Pořádku, když to je soukromá firma, když to chce platit. On taky ale vyvíjí nějakou činnost. Pozor, nemusí se nám líbit, hmm. co říká. Jo, to, to můžeme kritizovat a taky je asi podle mě na tom, co kritizovat. Ale to není pravda, on úřaduje. Normálně Václav Klaus úřaduje dál. Jako jen dělá jinou práci. Takže tady peníze, jako které dostává na tu činnost, podle hmm. mě jsou dokonce vynaloženy účelně. Můžeme rozporovat jeho názory, myslím. ale on chodí normálně do práce. Hmm. Václav Klaus furt chodí do, jakoby, hmm. do práce, fakt tam má kancelář, chodí tam, má tam kolegy, s kterými pracují. To je jako pozor, publikuje. to, norm, to norm, publikuje, vystupuje, má, normálně funguje. Hmm. Takže to si myslím, že jsou normální peníze u Miloše Zemana podle mě to bude jinak. On už když byl na ty Vysočině a on by to chtěl zopakovat, jen nebude na ty Vysočině. Takže tam přijímal, a on říkal úplně to samé, co říkal kdysi totiž. Když někdo bude chtít, a ještě se u to směje, protože to považuje za dobrý vtipek, že tak může přijít. Jo, může jako někdo přijít. Aha, tak to jako vůbec nechápu. Já si myslím, že lidi se scházejí, když chtějí oba, teda, jo. Ale k Miloši Zemanovi může někdo přijít, když bude na audienci? Chtět, tak to mi přijde absurdní, úplně. Ale ať si dělá, co dělá. <coughs> myslím si, že moc lidí za ním chodit nebude, že on bude nezajímavý. A samozřejmě, že tam budou chodit za ním novináři. Ty novináři vždycky budou chtít nějaký rozhovor, ale myslím, že i to poleví, že to už nebude tak, jak to bylo. Miloš Zeman, já teda. On nemá asi moc kamarádů, teda takových celoživotních. Hmm. Víme o nějakém, nikdo o žádném neví, ani on nikoho takhle neprezentuje. Takže on vždycky má chvíli někoho, pak ho opustí. A on říká, že tam ten ho pak zradil a on zradí. On je celkem podle mě jako plný zášti a pomsty chtivosti k některým lidem, některým hmm. lidem. Takže on nemá takové kamarády, za kterým by Lidi chodili, jak je měl Havel, jak je, mě, jak je má Klaus hmm. to dnes, i, I dlouhodobé. A teď opět nemluvím o osobnostech, zdali jsou špatné, dobré podle našeho pohledu, ale existují. U Miloše Zemana, podle mě, to tak není. Miloš Zeman, podle mě, je v podstatě opust, opuštěný nemocný člověk. Hmm. Můžeme si teď dovolit trošku zaspekulovat, bude Petr, Pavel, tady. Bude Petr Pavel dobrým prezidentem? <hý> Já, se to tedy Já si myslím, že pokud bude úřední výkon ty funkce, což je, protože on je taky úředník, jenom, nebo ne, jenom, omlouvám se, taky je úředník. Myslím, že bude vynikající v tomhle směru, že bude, že to bude takový pedant, bude chodit do práce, bude mít plný program, úplně. Ale to měl Václav Klaus taky. Hmm. Klaus byl v tomhle jako velmi pečlivý, třeba i jak jeho manželka. Mu pomáhala, pracovala Livě Klavzová. To byla dobrá první dáma. Myslím, že podobná nás čeká i teď. Bude to něco jiného. Musíme si zvyknout na to, že to bude takový nálet, bude to hodně akcí, hodně bude cestovat, podle mě. Nebojí se toho. Jo, nebojí se kontaktu s lidmi, to je vidět. Když navštěvuje regiony, kde mu nefandí, nebo na něj někdo píská. Já myslím, že on se tohohle nebojí, toho kontaktu s lidma. Takže uvidíme podle mě takovou, a to bylo i zahavla po revoluci, uvidíme podle mě takovou jízdu. Takže z tohohle pohledu to bude podle mě dobré. Jestli, jak se to vyvine politicky k této vládě nebo k jiné vládě, to jenom uvidíme. Já si myslím, že lidi si projektují do Petra Pavla takové, jako, že to bude takový hodnej náš prezident, kterého budeme mít rádi. Já si myslím, že Petr Pavel je celkem silná osobnost a to svádí k jedné věci, k své hlavosti určité. Hmm. To nebude taková ta drzost, kterou měl Miloš Zeman, nebo přezíravost, kterou měl Václav Klaus, ale bude to, takový, bude to takový, jako půjde si za svým a to může naopak vyvolat nějaké spory. No ale o toho je prezident, přece nechceme, abychom, ho, teda já to nechci, abychom někoho milovali na ty funkci, tak hmm. můžeme ho respektovat a uvidíme, co udělá. Hmm. Dobře, díky moc za rozhovor. Děkuji za pozvání.